Simon Homola. Druhý gól týmu FC Vysočina Jihlava přidává hráč číslo 9, Josef Hruška. Třetí branku týmu FC Vysočina Jihlava střelí hráč číslo 7, Ondřej Lunáček.
Při posledním utkání turnaje se představí týmy SK Junior Teplice a SK Union Čelákovice. Mezitím tým FC Vysočina Jihlava zvyšuje skóre již na 5-0 střelcem branky hráč číslo 17. Rudolf Doležal. Yeah.